Gucci gang. Oh. Ooh, yeah. Big head on the ring. Gucci gang, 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 Gucci gang. Spread their racks on new chain. Yeah. My bitch love do cocaine. Ooh. Čus lidi, já vás zdravím u toho nového videa. Je to po mega dlouhý době video. Nemyslete, že jsem skončil, protože jsem akorát neměl čas na to točit. Vidíte, že jsem si koupil tady tu nejvíc mikinu, neboli Babe Shark Hoodie, myslím, že to je. Samozřejmě je to 100% legit, věřte tomu, 100%. Mám sobě tady to skvělý tričko, svoje workoutový kraťasy, ponožky, které nesmí chybět, takhle můžu vzít, mikinu zapnout. A teďka jsem nejvíc hypebeast. Dneska tady máme cvičení na hlavu, který máte fakt nejradši. Bude to skoro podobný jako minule, bude to opět s touhletou gumou, akorát o tom, že budu mít u toho tady tu skvělou mikinu, která vám fakt pomůže, musíte si ji koupit. Tahle ta mikina mě podpoří v tom, abych dal víc cviků na hlavu a i vám, abyste měli pořádně namakanou hlavu. Věřte tomu lidi, věřte mi. Takže jo, hele, je to fakt legit Babe. Tady můžete vidět logo Babe, nevím, jestli ho vidíte. Tady Shark, tygr nějaký, nevím, BGM. Tady samozřejmě opica, jaký opica, opica. Tady cedulka, opica, pohoda. Takže jako první věc si oblečeme tuhle tu mikinu. Pečeme, nahodíme kapucu, vezmeme, zapneme. Vezmu, nasedím na hlavu kolem krku zatím, OK. Teďka žumte. Jsem žralok, to nemáte, co? Nasadím a teďka budu moc dělat to samý, akorát, že budu strongest, protože ten čár mě nabíjí sílou. Takže teďka vezmu, popojím a už to maká. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. OK, hey boys, to je posilka na přední část hlavy. Ještě si to dá dělat zadem, jak už jsem tenkrát dělal. Takhle dozadu, tak můžu dělat takhle bokem. A nebo si můžu do toho úplně lehnout. Takhle. Tak si můžu sednout, abych neusnul. Že v tým jedině celkem dusím, jsem fakt fest vedro. Hej, přemýšlím. Jak to video na spáne 10 minut. Hej, takže jsem asi hodím nějaký libový song a hodím k tomu tady tu scénu. Zapínám svůj Shark Babe hoodie, která vůbec není fake. Ne, ne. Žádný fake, je to legit, nikdo neví. Okay, hey boys, díky, že jste to viděli. Asi se s váma u tohohle videa loučím. Bude to asi všechno, hej. Pokusím se nějak ty videa teďka začít střídat, protože views jsou potřeba. Takže asi čus.